Strana zdravého rozumu je tu pro ty schopné lidi, kteří nemají známé, aby je někam protlačili. Hošánku, Hošánku, dej si bácha, já ti teď radím jak starší brácha, když páčka lapadí, pěkně mu zpívají. To bylo slibů před referendem a dnes zdražování, nejistota, živnostníci končí. Skoro každej z nás se taky napálil. No a hlasoval ano. Žádný senátor či poslanec z kandidátek jiných stran nepomůže. Jim jde jen o jejich vlastní blaho. Polívčička v parlamentní kantýně za 3 koruny a panáček za 8. Sečítej, očítej, myslet se snaž. Svobody, pohody, dobře si paš. Jakmile za tebou zapadne klec, zbytečný je říkat, byl jsem blbec. Ne, ještě není pozdě. Rozhodujte se sami a ne podle volebních preferencí. Ty stejně nikdy nevídou. Najděte si náš program na www.szr.cz. V novinách se totiž o nás nedočtete. A když tak, rozhodně ne pravdu. Bojujeme proti byrokracii, za svobodu podnikání a za rovnost v Evropě. A navíc umožníme skutečně nezávislým kandidátům, aby byli na čelných místech naší kandidátky do krajských voleb. Rozumu není nikdy dost. Za nás musí bojovat někdo z praktického života. Vezměte osud do svých rukou. Zemité, pravda vždycky vítězí. A zdravý rozum vládne tam. Udělejte něco pro sebe. Volte Rozum a cit, volte Stranu zdravého rozumu, číslo 22.